vyšší díky kvůli rovodnímu režimu a tak. Takže je tady bobr. Zároveň jsme v oblasti, kde se vyskytuje spoustu tetřeva, jak na české, tak na německé straně. Je to jedna z našich nejlepších lokalit, kterou máme. Další oblastí, kde máme tetřeva, je oblast Trojmezí. To jsem ukazoval na tom prvním obrázku. Tak, přejdeme trochu k lesu, jenom abyste si udělali představu. Ten obrázek je celkem malý, ale myslím, že to bude dost.